Hezky se houpeš. Děkuju, ty se, no ty se nehoupeš. Děkuju, Fizi. Jedeš docela houpy, kroupy. Brzdí. Brzdím to, ale mám pedál, teda brzdu. Proč se furt houpeš, brzdí. No, to, já to dobrzduju. Ta houpačka se houpe i bez tebe. Dneska jsme tady od toho, aby jsme kreslili. Cokoliv, co nakreslíme, tak ožije. Kámo, ale promiň, já kreslit neumím, já jsem propadal z výtvarné výchovy, takže sorry, ale nevím, co ti tady nakreslím jako. Ty jsi propadal z výtvarky. Aby si mohl začít kreslit, tak stačí kliknout nahoře na draw. My life. It's my life. No a co budeš kreslit? Já ti to ale neprozradím. Zkus nakreslit něco, co bys reálně sám chtěl v realitě. Že by si to mohl nakreslit a ono by to ožilo. Dobře, a jak se vybarvuje? Nevím, budeš na to muset přijít, stejně jako já. Aha. Já jdu na svůj první výtvor. Já taky, jsem zvědavý, kdo bude mít lepší výtvor. To nevím. Kreslím, já jsem trošku přetáhl, to je jedno. Dobrý. Hlavně se mi nesmějte, prosím lidi, jo? Tohle je můj první obrázek. Mě se taky prosím nesmějte, jakoby já nejsem vůbec dobrý malíř, abych potřeba paní učitelka, aby mi pomáhala u toho. Já už jsem hotový. Co to je? To je bobek. Bobek? Jo, to je, no to je takový cookie bobek. To je hovno, ve kterém jsou mouchy, nebo čokoláda. Hovno, ve kterým jsou mouchy, yes. Počkat, ale ty reálně mi chci říct, že v realitě by si přál hovno. To je snad nejhorší přání, co si kdy v životě kdo přál. Viděl jsi někdy hovno na pikniku? No teď ho právě vidím. Já vím, co udělám. Yes. Já to budu mít rychle. Já jsem hotovej. Já taky. To je sakra, co prosím tě, to je auto, co má řídítka na sobě? To je auto, který má vrtuly a vzadu má hranolky. Takže ty jako malej si přál auto, co má vzadu hranolky a nahoře vrtuly. Co říkáš na můj výtvor? To je panáček. No je. A taky tam vidíš ty tečky? Jo, a vidím i bimbase. To není bimbas. Ale teďka jako třetí obrázek, fakt to musí být něco dokonalýho. Fakt úplně výtvor, který by udělal Picasso. Tak jo. Nechám se překvapit. Jsem hotovej, ale mi se to nějak bugnulo. Takže si to asi můžu ukázat, no. Hlavně to mi prosím nesměj. Co to je? Sakra, já to pokadil. Pro mě to tvoje opravdu nějaká, nevím, motorka. To má být Tyrannosaurus Rex, který má obří dlouhou nohu a já tam přijal jedině ty 3D efekty, takže se mi to tak vystouplo. Tak tohle si je Tyrannosaurus Rex? To vypadá jak nějaký postižený pták. Teďka bychom fakt měli nakreslit něco, co nemůže v realitě žít, ale když bys to nakreslil, tak by to ožilo. Já nevím, třeba nevím, plechovka nebo ponožka. Co prostě, když se podíváš u sebe v pokoji a řekneš si, že bys si chtěl, aby to teďka s tebou třeba si povídalo. Takže jdeme do kreslícího módu. Tak mám hotovo. Dám potvrdit. To bys chtěl, aby ožil Huggy Wuggy. A poznáš, co jsem nakreslil já. To je šálek, který má obličej. To je hrníček, který mám vedle sebe a ze kterého jsem před chvilkou pil čaj, víš. A proč má ten obličej? No logicky, abych si s ním mohl povídat, ne? To by mohl si s tebou povídat, když by neměl obličej. A jak asi? Co by otvíral? Jak by asi mluvil, musí mít pusu logicky. Je Huggy Wuggy v gumě. Je, splývám s tou gumou. Jo, to se asi chilluješ. Jdi na houpačku. No, a teď si to představ, že by si šel do nějakého parku nebo dětské hřiště a viděl bys tam, jak se houpe Huggy Wuggy a šálek kávy. Nahoru nám to sluší na těch houpačkách. Ukáž, jak by to vypadalo, kdyby se sklouzl šálek čaje. Já jsem se rozbil teďka. To se zabořil docela. Ukáž, Huggy Wuggy jede. Tak nejede. Huggy Wuggy se zasekl. A docela si ti poved, Huggy Wuggy. Co teď, ty kráso? Co by ještě mohlo ožít? No, nějaký zvíře můžem nakreslit. Tak jo. Jo, já už vím, co nakreslím. Budu se snažit nakreslit něco roztomilýho. Thank you.
zajímá, jestli to poznáš, ale to asi poznáš, to by poznal každý. Už to potvrzu. Co na to říkáš? Koukej na mě. Jo, tak očička je roztomilá. Že jo, že je to roztomilý. Paťuti, tuti. Jo, jo. A co, prosím tě, je tvůj výtvor? No, můj výtvor je celý obrázek a já sedím na žirafě, která jde zachránit princeznu, které jí došly vajíčka a je nešťastná v okně a sluníčko kouká na mě s brejlem, vidíte, to je cool. To černý seš ty, jo, to cigáně divný, nebo co to je? No jo, ale není to cigáně, je to prostě týpek, který spadl do černé barvy. Takže to nejseš ty, takže to je nějaký týpek. No, je to nějaký týpek a tam je prostě princezna. Teďka tam nejsem já jakoby na tom, jo, vyloženě. Je to prostě žirafa s týpkem a on jde zachránit princeznu. No, ale to neplatí, ty jsi řekl, že to seš ty. A proč je žirafa žlutá a má černý nohy? Protože taky šlápla do barvy. A to je princezna, jo, to vypadá jak opice. Princezna, ty idioty. A ještě do baráku, který ani nemá barvu, prostě průhledný barák. To jsem vyhrál tohle, to fakt úplně krásná kočička, co ožila, úplně mňauky, mňauky, hop. Já udělám něco známýho, nějakou postavičku nebo něco, co bych chtěl jako si s ní prostě pokecat. Aby tady prostě třeba teďka vedle mě seděla a řekla čau, brácho. Nevím, no. Hop. Nelíbí se mi ten můj výtvor zatím moc. Ale to co naděláš, víš co, nejsem výtvarník žádnej. Já jsem mu udělal moc jednu nohu tlustou. Jako tohle to poznáš hnedka na poprvý, si myslím. Ještě kousek a je to. Tak jo, pak řekni a dám apply. Mám hotovo. Aha, takhle. Poznáváš, ne? Poznávám, a ty poznáváš? Musel jsem, Amogus. Teďka bych chtěl, že ho bodnul. Já jsem mu zapomněl udělat tu kudlu. A tak já ji mám schovanou, že já můžu ji vytáhnout na tebe. A ty máš to, ne? To je ten pták divný. Jo, to je opila bird. Já mu říkám opilý pták, ale on je to opila pták. Ale já mu říkám prostě opilý pták. On se jmenuje Opila. Jo, on se jmenuje Opila Bird a já mu říkám opilý ptáku. Takže to je prostě opilý pták. Je dobrý. A to vypadá spíš jak zhulenej pták. Ty vole, ale tady pláš. Totální prostě Amogus, že ho se může opalovat. Tak já si jim taky natáhnout. Čau, ne, jak se jmenuješ, opilej pták. Čau, Amogus. Oh, ty budeš do vody. Ty jsi šel do vody? Jo, víš taky klidně do vody. Proč mám taky pocit, že skočím do vody, jak spadnu? Ne, tam jde normálně do oceánu. Jo, dobrý, prosím, takže letím pryč. Takže lidi, pokud umíte kreslit, tak si můžete nakreslit cokoliv chcete a můžete se do toho transformovat.